2018. Se nejlepší špion na světě zase vrací. Dnes večer vypadáte obzvláště nádherně. Dnes večer vypadáte obzvláště nádherně. Cing. Máme problém. Dobře. Provalily se totožnosti našich aktivních agentů. Země se zmítá v naprostém chaosu a vesmír mi pošle vás. Pane! Stačí bufet, jdeme do akce, ne na líbánky. Ano, všem. Cíl cesty? Jich Francie, pane. Zaměřit raketu. Jsou to jenom bajkeři. Ale francouzští a překážejí tajné službě jejího veličenstva. Již letos. Ona je klíčem k případu. Asi jsem nikdy nepotkala někoho jako vy. Vyvedu vás z nevědomosti, má drahá. Nepotkala. Hra se změnila. Virtuální realita. Pohodí vás. Někteří lidé se v ní zcela ztrácí. Mohu bezpečně prohlásit, že to se nestane. Ale britská rozvědka? Řekněte mi, že ten agent v terénu učinil pokrok. Cíl zaměřen. To bude prácička pro nafukovací krabici. Neotvírejte to v autě! A co vy dosáhnete na kliku? Ne, bohužel, pane. Hra je podle vlastních pravidel. Magnetické boty. Cikané, pane. Ani v nejmenším si nás nemohli všimnout. Johnny English znovu zasahuje. Tak na vrskou shledanou. Tak brzy jsem to nečekala. Brzy v kinech.